Čau, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u dalšího videa a dneska si opět odpovíme na některé vaše dotazy, protože jsem se vás nedávno v záložce komunita na YouTube ptal na nějaké otázky právě do tady toho videa, do tady toho asku. Příště se asi pravděpodobně budu zase ptát na Instagramu, takže pokud tam náhodou nemáte follow, tak ho tam určitě můžete dát. Jinak tady to video zmiňuji to hned na začátku, je placená propagace, protože v pozadí za mnou opět poběží hra Shakes and Fidget. Pokud byste ji náhodou neznali, tak dole v popisku máte link. Mrkněte se na to, je to taková chillovací klikačka, kterou můžete zapnout na záchodě na mobil, nebo případně i tady na kompu, na ploše normálně, a je to v pohodě hra taková, kde můžete sbírat levely, různě si vylepšovat vybavení, fightit, být v nějakém cechu, v nějakém klanu, já tomu radši říkám klan, a je to fakt taková pohodová hra, u které si odpočinete, takže určitě doporučuju, mě ta hra baví, sice ji už nehraju tak často, ale jednou za čas si ji rád zahraju. A to už stačí asi k té hře, pojďme se věnovat těm vašim otázkám. Stejně jako vždycky, i dneska jsem se rozhodnul, že jako první odpovím na otázku, která tady byla úplně nejvíc, která mi přijde nejzajímavější a kterou dám i do názvu videa. A je to otázka, která se týká obecně, nebo jsou to otázky, které se obecně týkají nového filmu o Avengerech, respektive posledního filmu o Avengerech, Avengers Endgame, jestli jsem to už viděl, jak se mi to líbilo a podobně. Nebojte se, nebudu tady spoilerovat, vůbec jakoby nebudu říkat, kdo by měl jako, ježiš, co to je, kdo by měl jako umřít, nebo kdo umře, nevím, kde se tady vzalo, ale chtěl jsem vám říct, že už jsem to viděl, ten film je super, myslím si, že to je fakt jako skvělý zakončení, připravte se na 3hodinovou nálož fakt jako pěknýho filmu, který shrne v podstatě i ty veškerý filmy, které byly předtím, pokud jste je viděli, já si myslím, že jsem nevynechal snad ani jeden, upřímně. A já teda úplně nemusím jako takhle tyhle ty dlouhý filmy, ale pak mi někdo řekl, nevím teď s kým jsem se to bavil, s Housem nebo s kámošem, říkal, hele, lepší než aby to byly na dvě části, jako třeba byl Harry Potter a Relikvie smrti, tak ten poslední díl, ta sedmička tuším byla rozdělená na dvě části a to je fakt, že to je naprd, to radši tříhodinový film, ve kterém bude prostě všechno, než zase čekat půl roku na nějaký nebo rok na nějaký pokračování, takže za mě určitě super, je tam strašně moc překvapivých věcí, je tam strašně moc hustých fórů, stejně jako asi zvyklý z těch minulých Avengers. Upřímně mě nejvíc bavil Thor, nebudu vám říkat proč, nebudu vám říkat, co se stalo, ale počkejte si na to, je to fakt jako vtipný a rozhodně to stojí za to, pokud takhle. Já si myslím, že lidi, kteří Avengery mají rádi, nebo kteří byli na některých těch minulých filmech, tak prostě na to musí jít. To prostě nejde jinak, to musíte vidět. Já se na to pravděpodobně ještě dneska chystám ještě jednou a rozhodně doporučuji, stojí to za to. Je to podle mě přesně ten typ filmu, který si pustit doma, jako je hrozně jako srážíte tu kvalitu toho filmu, nebo tu to vizuální, prostě ten vizuální dojem budete mít daleko lepší v kině, než na nějakým zaplivaném notebooku v nějaký strašný kvalitě doma, prostě zajděte si na to do kina, jděte ideálně na nějaký, ne 3Dčko, 3Dčko moc nemám rád, ale nějaký Atmos, něco takový nějaký lepší, jděte co nejdřív, protože čím dřív jdete, tím větší potom je to plátno, že jo, když chodíte díl, tak potom už to dávají do těch menších sálů, už to asi není takový zážitek, takže pokud chcete to vidět v té nejlepší kvalitě, s nejlepším zvukem a tak si zajděte do kina. A já si myslím, že to tomu filmu dá hrozně moc. Já mám strašně moc známek, který třeba na ty filmy do kina nechodí a pak si je stáhnou někde na notebooku. A myslím si, že ten film tím hrozně trpí a i oni se tím okrádají o ten zážitek z toho filmu, protože nikde jinde, pokud nemáte nějaký vymazlený domácí kino nebo nějakou obří televizi s hustým zvukem, nikde jinde si ten film nemůžete užít zákonitě tak jako v kině, protože doma budete odbíhat na záchod, tamhle tohle udělat, tady to, teď na to koukáte na nějaký malý notebookku, je to blbě vidět, tohle prostě jděte do kina, užijete si to, stojí to za to, ten film je super, viděl jsem ho a 100% doporučuji. Já na Instagramu mám takový ve výběrech v podstatě filmy, na který jsem byl nedávno v kině a vždycky tam dám nějaký krátký popisek, který nemá spoilery a je tam nějaký hodnocení moje a tady tomu filmu jsem dal 90%, což je jako hodně, protože když si uvědomím, že třeba filmu První člověk s Ryanem Goslingem, který byl o přistání na měsíci, který pro mě byl úplně ultra top, super film, tak jsem mu dal taky 90 a třeba Bohemian Rhapsody jsem dal 95, takže jako 90 za mě je fakt jako hodně, hodně moc a možná je to pro mě až jako strop, jakože 95 bych dal tak 5 filmům, který znám, Bohemian Rhapsody, Pulp Fiction, Forrest Gump, asi bych tam zařadil možná i Kmotra, to je můj jeden z nejoblíbenějších filmů. Vykoupení z věznice Shawshank bych tam určitě dal. Určitě bych tam dal možná, no, Wolf z Wall Streetu, tak jako možná 90, no. Ale jako
prostě 95 už nám jako velmi málo, takže 90 je fakt dobrý, zajděte si na to. A já už se dovrhnu na jiné otázky, protože tady o tom já, jako o filmech, já jsem přemýšlel, abych udělal i celou sérii o filmech, prostě kdyby vždycky mluvil o tom, co jsem viděl, co se mi líbilo, co doporučuji a podobně, ale nějak se tomu pořád nemůžu dokopat. Mirek se mě ptá, jestli čtu knížky a jestli ano, tak jakou zrovna čtu. Knížky moc nečtu, jsem hroznej, stydím se za to, nepřečetl jsem skoro nic, jako hrozně málo, maximálně nějakou povinnou četbu a to ještě tak sporadicky, co jsme měli na Gimplu a na základce a přečetl jsem nějaký asi 4 nebo 5 knížek Harryho Pottera, to jo, snažil jsem se přečíst jedničku v angličtině, jsem tak v půlce, ale teďkon zrovna včera jsem čet knížku, kterou už čtu rok, jmenuje se to Stručná historie času od Stephena Hawkinga. Je to prostě o vzniku vesmíru a o vzniku života a podobně a je to strašně zajímavý, je to strašně náročný na četbu, že fakt reálně pokud to chcete aspoň trošku pochopit, tak musíte si na to fakt udělat čas, mít na to ten klid, věnovat se tomu úplně 100% a chce se to fakt soustředit a myslím, nebo aspoň já to tak mám, že nedokážu přečíst ani jednu kapitolu v kuse, protože to není takový to tupý zírání do knížky, třeba na tom Harry Potterovi, kdy prostě jenom čtete a nemusíte se nad tím nějak extra zamýšlet, tady nad tím musíte fakt jako to přečíst, pak se zamyslet, pomalu to přečíst ještě jednou, je to fakt strašně náročný, ale doporučuju to, je to fakt zajímavý a doufám, že to přelouskám, už jsem v půlce, takže knížky moc nečtu a teď akorát čtu tady tu knížku a chtěl bych začít číst víc, ale to je takový moje zbožný přání, který už si říkám možná 5-10 let. A vlastně nikdy jsem se k tomu nedokopal, prostě mám tak nějak blíž těm filmům, lomeno dokumentům, no. Tak jako bohužel takový jsem, no, takhle to mám. Qui-Gon Jinn se mě ptá, jestli pojedu do Bratislavy nebo Košic na mistrovství. Já ani nevím, z Prahy je to docela daleko, ale chápu, že ty to máš ještě 85 km horší. Mám, já tam samozřejmě pojedu, mám tam nějaký lístky od Škodovky, takže já se tam chystám 100%. Měl bych jet na zápas Česko-Rusko, který tuším je někdy 11. 15. něco takového května. A já se na to těším, já jsem byl i loni v té Kodani a bylo to fakt skvělý. A jsem zvědavý, jak letos kluci dopadnou, protože si myslím, že mají docela dobrý kádr letos. A nechci říct, že bychom si úplně mohli pomýšlet na medaily, nechci úplně takhle to jako zakřiknout. Ale jako není to úplně špatný, teď přijel ten Voráček, Gudas, prostě uvidíme, jak to dopadne, každopádně minimálně na jeden zápas se chystám a uvidíme, jestli se nezajde podívat ještě na nějaký. Aleš se mě ptá, stejně jako mnoho dalších, kolik plánujete dílů z mod série s Gamerem a obecně dotazy na tu novou sérii a na tu novou Minecraftí sérii s Gamerem. Nebojte se, plánujeme dílu fakt dost, v podstatě do té doby, dokud tam bude co dělat, dokud to bude bavit nás a hlavně dokud to bude bavit vás, tak to budeme točit, takže já si myslím třeba 50 dílů teoreticky je úplně v pohodě možných. Jinak omlouvám se ještě, nebo tímhle si chci omluvit za to, že teď delší dobu to nevyšlo, respektive asi 10 dní nebo týden nevyšlo žádný video tady z té série. Vyšlo jenom to první u Gamere a to druhý u mě. Respektive možná dneska nebo někdy zítra vyjde další video u Gamere, protože Gamer byl tak trošku nachcípaný, takže jsme nemohli točit, měla rýmičku, znáte to, chlapská rýmička, nejhorší nemoc na světě. A plánujeme, že bychom to měli natáčet a myslím si, že v době, kdy tady to video vyjde, tak už buď bude to video venku, další u Gamera, anebo teprve vyjde někdy brzo. Ale v tomhle týdnu, kdy vydám tady to video, tak by měl být další díl, na to jste se mě taky tady hodně ptali. Chtěli bychom vydávat aspoň u každého jedno video týdně, takže by měly vycházet 2 videa týdně, což si myslím, že je jako v pohodě. A u mě na kanále by mělo to ten čtvrtý díl vyjít podle mě ve čtvrtek nebo nejdýl v sobotu. Ve čtvrtek nebo nejdýl v sobotu vyjde další díl u mě a u Gamere v úterý, ve středu, maximálně ve čtvrtek vyjde další díl, pokud všechno klapne tak, jak má, což si myslím, že by mělo. A děkujeme moc za ohlasy, jste úplně skvělí, fakt jako to moje video má asi 200 000 zhlédnutí, skoro už 250, má to asi 30 000 lajků nebo 25, já ani nevím, prostě nesmysl, masakr, děkujeme moc a určitě se můžete těšit na další díly, určitě to budeme točit fakt dlouho. Michal se mě ptá, jestli někdy plánuju obnovit pondělní streamy a já bohužel musím říct, že to zatím v plánu nemám. Vždycky mi to tak v hlavě jako naskočí, jestli bych to nechtěl obnovit, ale nějak se k tomu pořád nemůžu dokopat a myslím si, že teďkon na prázdniny nebo teďkon před prázdninama to určitě nebude. Pokud bych někdy začal streamovat, tak to bude zase až třeba od září, od října, kdy už budu mít po prázdninách, protože my v létě hodně cestujeme, hodně jezdíme někam s rodinou a tak,
takže jsem hrozně málo doma a je to takový nouzový režim vždycky pro mě, takový udržovací, kdy na YouTube hodně přetáčím, hodně dělám videa, které jsou jednodušší trošku na produkci i na čas a tak, protože prostě ty prázdniny, aby něco vycházelo, takže prázdniny jsou takový slabší, takže pokud bych někdy začal, tak začnu určitě nejdřív v září, ale aktuálně to prostě v plánu nemám. Uvidíme, jak se to vyvrbí a vyvine, no. Terka se ptá, jaký předměty jsem měl rád ve škole. Já musím říct, že na základce třeba mě nevadil úplně jako asi žádný předmět, ale na gymplu jsem strašně nenáviděl chemii a to byl asi a němčinu. A to byly asi jediný dva předměty, které jsem jako fakt reálně neměl rád, jinak ve finále asi nejvíc rád jsem měl tělák, to je taková pohoda a já relativně na ty sporty nejsem úplně dement, takže tak nějak mi to vždycky šlo, všechno, co jsem mělo dělat, neříkám, že jsem byl nějaký ultrasportovní typ, ale prostě spíš jako, myslím si, že jsem byl lepší průměr a prostě tělák byl vždycky jako fajn, já jsem měl vždycky pohyb a sport rád a obecně i sporty jako teďkon mám strašně rád, takže tělák byl můj nejoblíbenější podle mě. Pak jsem měl asi rád zemák, jako zeměpis obecně mě jakože bavil a jako nic ostatního mi nějak extra jako nevadilo, no, ale jako to jsem fakt neměl rád, němčina, chemie, to prostě z němčiny jsem dokonce i z chemie jsem jednou propadnul, jakoby ne, jakože bych opakoval, ale v pololetí na gymplu a prostě ne, a to prostě je takový, ono je to hrozně těžký, nebo ne těžký, prostě to tak je to tak nastavený, je to ten školský systém, jestli je správný nebo špatný, o tom bychom se mohli bavit, ale prostě je strašně jako složitý a chápu lidi, kteří prostě nebaví se učit něco, když ví, že to v životě nepoužijou a nikdy to nebudou dělat a tak znám ten pocit, prošel si tím asi každej nebo určitě každej, ale prostě tak to je teď nastavený a tak se to musí brát a musí se to prostě nějak překonat, no, takže ono potom je fakt něco jiného, když já jsem potom šel na tu vošku, kde jsem dělal toho záchranáře, kde jsme se už učili jako předměty, které se toho týkají a reálně se učíte to ošetřovatelství a anatomii a chirurgii a záchranářství a podobně. A je to vlastně úplně něco jiného a pak vás to baví mnohem víc a fakt prostě tímhle tím si musí projít každý a potom už to bude jako v pohodě, takže tak, no, tak držím palce všem školákům a středoškolákům a vysokoškolákům, ať zvládnou ty předměty, které jako je nebaví, no, je to oprus. Lukáš se mě ptá, proč ses rozhodl začít boxovat a chtěl by si ho v budoucnu provozovat místo YouTube? Rozhodně ne. Místo YouTube rozhodně nechci boxovat, jako box jako takový mě baví, respektive já už jsem teď strašně dlouho nebyl, protože mám už dlouhodobě problém s ramenem, to jste mohli vidět i v nějakých těch videích, spousta lidí se mě ptalo, proč jsem tady měl takový žlutej ten, tak to jsem měl zatejpovaný to rameno už dvakrát a už jsem asi třikrát nebo dvakrát u fyzioterapeuta, chystám se ještě na magnetickou rezonanci, protože to rameno mi prostě už asi 3 nebo 4 měsíce bolí, jakmile ho takhle zvedám a chci ho, tak mi to tady strašně jako bodá, kdyby mi tam něco, nevím, něco s tím ramenem prostě mám, nevím, jestli je něco vážného, naštěstí můžu aspoň tak nějak cvičit, ale díky tomu prostě nemůžete pořádně boxovat, když s tím ramenem nemůžete pracovat, takže teďko neboxuju, trošku mi to štve a začal jsem boxovat, já jsem vždycky jsem chtěl zkusit nějaký bojový sport. A pravděpodobně mi to vždycky táhlo k tomu boxu, já těma nohama to kopání, to vím, že by mi asi moc nešlo. Jak mám ty tlustý nohy a velký zadek, tak si myslím, že byl takový nemotorný. A ten box přece jenom tam jakoby, ano, potřebujete ty nohy, ale nemusíte s ním minimálně kopat. No prostě mi to táhlo k tomu boxu a nějak jsem viděl nějaký boxerský jako trénink právě Jirky, který jste mohli vidět ve videu z boxu, jak někoho trénuje, když jsem tam cvičil, tak jsem se s ním domluvil, když jsem ho tam viděl v té posilce, že půjdem. Nikdy jsem, nebo nechtěl jsem ve svých 30 letech jít do nějakého kroužku, chtěl jsem jít sám s trenérem, který mi to bude ukazovat, který na mě bude mít čas a klid a to mi asi vyhovuje. A prostě vždycky jsem to chtěl zkusit a konečně jsem se k tomu dokopal a ten zápas bylo jenom, to byla taková schoda náhod, že já jsem zrovna držel jako stravu před prázdninama, rozhodnul jsem se, že zkusím 60 dní prostě držet jídelníček a byl jsem v takový jako fázi, kdy jsem fakt trénoval hodně i box, kdy jsem byl na takovém vrcholu pomyslným fyzickým i jako technickým, co se týče boxu a zrovna v tu chvíli mi napsal prostě Vojta, hele kámo, který jako na tom byl hodně podobně asi jako já v tu chvíli, a říkal, nechtěl bys dát zápas prostě jen tak jako přípravnej a já říkám, jo, OK, píšeš asi úplně v ideální čas a prostě jsme se domluvili na zápas, takže to byla taková shoda náhod, ale rozhodně nemám v plánu se tím nějak živit. Asi bych chtěl třeba ještě zkusit jeden zápas nebo dva. Asi bych chtěl ještě nějaký video z boxu natočit, až budu trošku víc v pohodě, ale jako rozhodně neplánuju dělat box místo YouTube, to jako
Na 1000% ne, a to ani nejde, to prostě nemůžete začít boxovat ve 30 a pak se boxem živit, že jo. Tady až se mě ptá, jestli lituju, že jsem nebyl na YouTube ringu, kámo, vůbec ne. Já jsem byl s dětma a s rodinou na leteckém dnu v Plasích, bylo to super, viděli jsme tam gripeny, prostě zajezdili jsme tam v bouracích autíčkách, prostě dal jsem si dvě piva, dal jsem si tam burger a byla to prostě pohoda, viděl jsem tam nádherný dvouplošník, já miluji dvouplošníky, viděl jsem tam vojenský tábor z druhé světové války, tak jsem se tak jako prošel a jako odpočal jsem si a jakože ne, nelituju toho, že jsem nebyl na YouTube ringu. Neříkám, YouTube ring je super akce, pokud se tam chystáte, určitě to stojí za to, je to podle mě nejlepší akce roku youtuberská, respektive jediná pořádná dobrá akce roku youtuberská a doporučuji. YouTube ringa mám rád, je to super, ale já jsem si užil ten den úplně jinak a bylo to fajn a rozhodně toho nelituju. Každopádně pro dnešní video už to bude všechno. Odpověděl jsem zase na pár dotazů. Pokud se na vás nedostalo lidi, zkuste to zase příště, dejte si ten follow na tom Instagramu, protože příště se budu ptát na Instagramu a ve stories, takže mě sledujte. Nicméně pro dnešek to bude všechno, mějte se fajn, děkuji ještě jednou moc za zhlédnutí a vidíme se třeba ve čtvrtek, doufejme toho Minecraftího videa s gamerem, nebo v neděli u nějakého. Mrkněte se na minulý týden, kdy jsem vydal video z trampu, to by vás mohlo bavit a mějte se fajn, držte se v té škole, ať se daří a čau.